Vítejte. Dnes se vydáme na vzrušující cestu do minulosti, abychom odhalili tajemství starověkého Egypta. Úžasné civilizace, která stále skrývá mnoho záhad. Archeologové učinili v zemích mocných faraonů mnoho objevů, ale pod žhavým pískem se stále ještě skrývá spousta tajemství. Zlaté pyramidy, mumie, starověké chrámy, faraoni a bohové. To vše je jen malá část bohatého dědictví. V dnešním videu vám povíme o neuvěřitelných nálezech v Egyptě, které dokáží překvapit každého. Cheopsova pyramida je největší egyptská pyramida a jediný ze 7 divů světa, který se dochoval po 4,5 tisíce let. Jedním z nejnovějších objevů v této legendární stavbě byla tajemná chodba. O existenci chodby, která asi vede do faraonovy hrobky, vědci poprvé mluvili už v roce 2016, ale objevena byla až na jaře 2023. Vědci k tomu použili metodu skenování památky pomocí kosmického záření. Chodba představovala prázdnou místnost s trojúhelníkovým stropem, kam se vešlo několik lidí najednou. Archeologové uvedli, že v chodbě nebyly žádné stopy po lidské činnosti. Podle jejich názoru toto místo nikdo nenavštívil za posledních 4,5 tisíce let. Expedici vedl bývalý egyptský ministr pro památky Zahi Hawass, který prohlásil, že podle jeho názoru má tunel, který zde byl nalezen, své opodstatnění a je pravděpodobné, že za ním se nachází hrobka faraona Cheopse. V prosinci 2022 byl učiněn další senzační objev. Nejstarší 16-metrový papyrus obsahující unikátní zaklínadla z legendární knihy mrtvých. Svitek byl nalezen na nekropoli v Sakáře, jednom ze sarkofágů, datovaný do roku 50 před naším letopočtem. Kniha mrtvých je spíše obrazné označení, spojuje stovky papyrů se zaklínadly, jež mají pomoci mrtvým nalézt posmrtný život. Taková zaříkadla se nepsala jen na papyrus, ale byla také vepsána na plátěné obvazy, mumie, stěny hrobek, sarkofágy a dokonce i na pohřbené oběti. Je známo, že kniha mrtvých byla psána individuálně pro každého zemřelého v závislosti na jeho přáních týkajících se posmrtného života. Proto není možné tato zaklínadla systematizovat. Během posledních 100 let se egyptským archeologům nedařilo najít papírové svitky obsahující zaklínadla z knihy mrtvých. Proto byl tento objev skutečně cenný. Vědci se původně mylně domnívali, že papyrus je dlouhý 9 metrů, ale po analýze a restaurování se ukázalo, že je mnohem delší. 16-metrový svitek byl pojmenován Waziriho papyrus na počest šéfa nejvyšší rady pro starožitnosti v Egyptě Mostafe Waziriho. Nález se nyní nachází v egyptském muzeu na Káherském náměstí Tahrir, kde již vědci dokončují překlad. Podrobnosti, co bylo ve svitku napsáno, nebyly zveřejněny. Podle Waziriho však papyrus obsahuje jakési magické formule, o nichž staří Egypťané věřili, že jim po smrti pomůžou získat božské schopnosti. Další unikátní objev byl učiněn v roce 2017 v Káhiře. Při vykopávkách v hlavním městě na území, kde se dříve rozkládalo město Heliopolis, našli egyptští a němečtí archeologové obří fragmenty sochy faraona. Socha se nacházela hluboko v jílovité půdě a byla značně poškozená. Badatelé nejprve nalezli podstavec sochy a spodní část její hlavy, k jejímuž výjmutí bylo zapotřebí speciální vybavení. Poté byla nalezena koruna, pravé ucho a fragment pravého oka. Celková velikost sochy přesahovala 8 metrů. Nebylo těžké zjistit, komu socha patřila. Na území starověké Heliopole se nacházelo mnoho chrámů, včetně obřího chrámu boha slunce Ra. Ten byl postaven na příkaz Ramzese Velikého před více než 3000 let. Právě na jeho území byla nalezena tato obrovská socha. Vědci proto dospěli k závěru, že patří Ramzesovi Velikému. Ramzes II. Vládl v Egyptě v letech 1279 až 1213 před naším letopočtem. Velikým byl nazýván pro svůj přínos k rozvoji civilizace. Vedl mnoho významných vojenských tažení, díky kterým se území státu rozšířilo až k hranicím Sýrie a Sudánu. Na základě jeho výnosu bylo postaveno neuvěřitelné množství chrámů a nových měst.
Byla výrazně posílena hospodářská prosperita. Egyptští vědci se domnívají, že objevená obří socha potvrzuje význam starověkého Heliopolu. Navíc pomůže zvýšit příliv turistů, kteří se zajímají o starověkou civilizaci. V roce 2021 objevili španělští archeologové asi 220 km jižně od Káhiry hrobky s 2500 let starými ostatky muže a ženy. Každý z neboštíků odpočíval v samostatné hrobce, která byla tvořena vápencovým sarkofágem. Hlavní zvláštností těchto mumií však byly zlaté destičky, které nahrazovaly odstraněný jazyk zemřelých. Hrobka s ostatky ženy byla pravděpodobně vykradena, jak naznačují poškození na sarkofágu i samotné mumii. Hrobka muže však zůstala neporušená a jeho mumie se dochovala v dobrém stavu. Spolu s ostatky byly nalezeny stovky sošek, šperků a dalších pohřebních předmětů. V neporušeném sarkofágu muže byly nalezeny rituální nádoby, amulet v podobě skarabea a pohřební figurky. Vědcům je známa praxe odstraňování jazyka mrtvých. Místo toho se do úst vkládala destička ze zlaté fólie. Staří Egypťané si zlato personifikovali s tělem bohů. Z tohoto důvodu bylo ze zlata mnoho pohřebních artefaktů. Podle vědců staří Egypťané věřili, že jim zlaté jazyky pomohou vyjednat s bohem Osirisem delší život v záhrobí. Výměnou masitého jazyka za zlatou destičku si tedy zesnulý zaručoval posmrtný život. Archeologové zatím nevědí, kdo byli muž a žena za života, ale bylo pro ně velmi důležité, že mužův sarkofág byl zapečetěn, což je velmi vzácné. V roce 2016 byla na pohřebišti, užívaném v letech 332 až 30 před naším letopočtem v jižním Egyptě, objevena zlatá mumie. Vědci ji však neskoumali a donedávna byla uložena ve sklepě Egyptského muzea v Káhiře. Sahar Salibová, profesorka lékařské fakulty v Káhiře, navrhla použít počítačovou tomografii, která by umožnila zjistit informace o zesnulém, aniž by došlo k poškození sarkofágu. Analýza ukázala, že uvnitř byl dospívající chlapec ve věku asi 14 až 15 let. Chlapcovu hlavu zakrývala pozlacená maska. Horní část těla byla pokryta náprsním plátem a u nohou měl sandály, které mu pravděpodobně zůstaly, aby mohl cestovat po onom světě. Chlapci byly výjmuty všechny vnitřní orgány, kromě srdce, a místo jazyka byla do úst vložena zlatá destička. Ta umožňovala zemřelému po smrti mluvit s bohy. V hrudní dutině byl zlatý skarabeus, který měl podle Egypťanů umlčet srdce a nesvědčit proti člověku. Chlapcův chrup byl úplně zdravý. Spolu s ním bylo pohřbeno velké množství zlatých předmětů, z čehož vědci usoudili, že vyrůstal v bohaté rodině. Nejzajímavější však bylo, že vědci pomocí CT zjistili, že chlapec nebyl obřezán. Podle Sahary Salimové byli starověcí Egypťané obřezáváni před 13. rokem života, což znamená, že chlapec vůbec nemusel být Egypťan, ale třeba Řek, Peršan nebo někdo z Malé Asie, kde se obřízka neprováděla. Na podzim 2020 zahájili archeologové vykopávky poblíž údolí králů, v naději, že najdou Tutanchámonův posmrtný chrám. Místo toho objevili ztracené starověké zlaté město. Bylo nazváno Atonovo návrší. Toto město je největší ze všech dosud nalezených. Během 7 měsíců trvajících vykopávek se archeologům podařilo najít několik rozsáhlých oblastí. V jižní části města se nacházela pekárna. Naznačovaly to nalezené pece a hliněné nádoby. Území s administrativními a obytnými budovami bylo ohrazeno vlnitým plechem. Všechny budovy byly prostorné a dobře vybavené. Ve třetí zóně se nacházela dílna, kde se vyráběly cihly, nádobí, ozdobné prvky a látky. Na severní straně města bylo nalezeno pohřebiště a několik hrobek, které dosud nebyly prozkoumány. Zlaté město založil velký faraon Amenhotep III., který vládl v letech 1391 až 1353 před naším letopočtem. Objev města je považován za druhý nejvýznamnější po objevu Tutanchamonovy hrobky. Další vykopávky mohou vědcům pomoci odhalit, proč se Enhaton a Nefertiti rozhodli přestěhovat do Amarny.
Vědci si dlouho lámali hlavu s tím, zda Egypťané skutečně disponovali nějakou špičkovou technologií, nebo je to jen výmysl. Nález v chrámu faraona Setiho I. v Abydosu je matoucí, a to právě proto, že ve zdech chrámu byly podle poradkyně Mezinárodní ufologické sítě Ruth McKinley-Hourové nalezeny podivné hieroglyfy, které podezřele připomínají moderní vojenskou techniku. Jako důkaz svých slov zveřejnila fotografie, které byly kritizovány. Na podporu své kolegyně ufoložky se do chrámu Setiho I. vypravil ufolog Ellen Elford se svou ženou. Tam hieroglyfy sám vyfotografoval a zveřejnil. Nástěnné nápisy skutečně připomínají letadlo, vrtulník a dokonce i ponorku. Tento senzační objev však brzy vyšuměl a upadl v zapomnění. To, co původně připomínalo vojenskou techniku, bylo s největší pravděpodobností jen překrytí některých hieroglyfů jinými. A to je pro dnešek vše, přátelé. Pokud vás video zaujalo, dejte like, pište komentáře a brzy opět na viděnou.